Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 1837 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí a Letohrad s odjezdem v 19 hodin 11 minut přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 5638 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 49 minut přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 5629 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí s odjezdem ve 20 hodin 10 minut přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody.